4. května uplynulo 30 let od zahájení provozu dializačního oddělení v Mladoboleslavské Klaudiánově nemocnici. Zřízení dialýzy bylo v roce 1992 výrazným přínosem v léčbě pacientů s chronickým i akutním selháním ledvin. Já se pamatuju ještě situaci, kdy pacienti jezdili do Prahy, v podstatě museli stát ve 4 hodiny ráno, odjíždět, po celém okrese jezdila třeba 1-2 sanity, nabírali ty pacienty, oni tam přijeli někdy v 6 hodin ráno a byli 4-5 hodin na dialýze. Poté, protože jsem tam stážoval, jsem viděl i naše pacienty, když jsme se připravili na tu dialýzu, tak jsem je viděl. Oni třeba ve 2 hodiny teprve se zpožděním odjížděli, opět je vozili po celých od Benátecka až po Hradišsko a dostali se do postele v uvozovkách v 5 hodin, 18 hodin. Proto jsem byl rád, když jsme tady začínali toho 4. května, když jsme se dívali na toho prvního pacienta, viděli jsme, jak se ta krevní pumpa točí a že pacientovi nic není, tak jsme opravdu byli šťastní a musím říct, že opravdu jsme to dělali pro ty pacienty a ne pro nás, protože ta situace tehdy ve zdravotnictví nebyla samozřejmě žádná veselá, ani platové, ani tak, ale bylo to velké zadostičení, když jsme začínali. Dializační jednotka je dnes součástí interního oddělení. Kapacita pracoviště je 18 lůžek, z toho 2 lůžka jsou vyhrazena pro akutní péči. Dialýzu je zde možno zajistit pro více než 100 pacientů. Týdenní dávka je 3 dialýzy po 4 hodinách. Přichází na oddělení, máme tady šatnu pro pacienty, kde se teda převléknou z toho civilního šatu do nějakého trička, nějakého oblečení, které je pohodlné pro tu postel. A přijdou na oddělení, zváží se, protože mezi dialýzami v důsledku selhání ledvin se zadržují tekutiny v těle. A přijdou na lůžko a tam už teda je připravená sestra, která zajistí ten mimotělní oběh. Je to prostě nezbytná součást zdravotnictví pro řadu pacientů, kteří mají problém, nejsou schopni absolvovat transplantaci ledvin, tak je tohle prostě řešení. Je to moderně vybavené oddělení se skvělým personálem, takže přál bych, aby tady, když už to bude nutné, dalších 30 let to oddělení pod naší nemocnicí úspěšně fungovalo. 30. narozeniny si přímo ve výroční den přišli připomenout současní i bývalí zaměstnanci dializačního oddělení. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.